Tyto unikátní astronomické hrací hodiny byly vyrobeny v legendární hodinářské dílně Juliena a Pierre Leroye v Paříži ve druhé třetině 18. století, přibližně okolo roku 1740, v době, kdy Francie byla za vlády Ludvíka 15. kulturním centrem Evropy. Tyto mimořádně raritní barokní konzolové hodiny jsou překrásnou ukázkou vrcholného francouzského hodinářského a nábytkářského umění a jde bez pochyby o jedny z nejlepších hodin svého druhu na světě. Takto vysoce dekorativní a mechanicky složité hodiny se na trhu vůbec nevyskytují a jen stěží naleznete obdobné hodiny ve sbírkách nejlepších světových muzeí. Hodiny tohoto typu byly vyráběny na zakázku pro nejbohatší členy královských rodin a nejvyšší aristokracii. Král Ludvík 15. například nechal obdobné astronomické hodiny vyrobit pro Madame de Pompadour. Tyto hodiny pochází z paláce Daunkinsky, který patří mezi nejvýznamnější vrcholně barokní paláce ve Vídni. A možná i právě díky tomu se tento mistrovský kus dochoval v tak mimořádně pěkném stavu. Hodinový stroj je vyroben z mosazy a oceli a má krokový mechanismus vřetenového typu, který je konstruovaný pro malý rozkyv kyvadla, zabezpečující přesnější chod stroje. Oscilátorem je krátké kyvadlo s drátěnou tyčí a mosaznou čočkou. Kostra stroje je tvořena masivními mosaznými základnami se čtyřmi rozpěrnými sloupky. Stroj je poháněn péry. Jedno natažení stroje umožňuje nepřetržitý chod hodin po dobu 8 dní. Hnací, bicí a hrací síla je od pérovníků přenášena na závitkové vyrovnávače tahu a ozubená soukolí pomocí ocelových strun. V pravé horní části kostry hodin je umístěn hrací válec zvonkohry, na kterém je vykolíčkovaná melodie. Zdrojem zvuku zvonkohry je 9 kovových zvonků, na které odbíjí paličky melodii. Opakovací čtvrťový bicí mechanismus umístěný vlevo odbíjí do jednoho samostatného kovového zvonku. Hodiny mají celkem 10 zvonků. Každých 15 minut hrají melodii a v celou hodinu hrají jak melodii, tak odbíjejí příslušný počet hodin. Stroj umožňuje pomocí ručkových regulátorů vypnout a zapnout repetice a bití. Indikační funkce stroje jsou umístěny pod číselníkem na kovaném základovém plechu, který slouží jako základna pro upevnění celého ciferníku a hodinového stroje. Ciferník je vyroben z ručně tepaného zlaceného měděného plechu s reliéfními ornamenty, který je osazen centrálním číselníkem a 7 menšími ručně malovanými smaltovými číselníky s bohatou barokní výzdobou. Velký centrální číselník tvoří 12 vnitřních smaltových štítků s latinskými číslicemi pro zobrazení hodin a 12 vnějších smaltových štítků s arabskými číslicemi pro zobrazení minut. Uvnitř tohoto číselníku jsou 2 menší číselníky, které zobrazují vypnutí a zapnutí repetice a bití. Ve spodní části vlevo je umístěn číselník zobrazující východ a západ slunce s pohyblivým horizontem, pravý spodní číselník zobrazuje fázi měsíce. Další 3 číselníky slouží pro zobrazení ročního věčného kalendáře. Prostřední půlkulatý číselník je signovaný Le Roi et Paris a ukazuje den v měsíci. Levý číselník zobrazuje měsíce v roce, počet dní v jednotlivých měsících a znamení zvěrokruhu. Pravý číselník zobrazuje dny v týdnu a astronomické symboly. Hodinová schránka obsahuje doznívající barokní prvky a je vyrobena ve znamení tvarového i zdobného uvolnění fantastičnosti a nevázanosti rokoka. Plynulá křivka obrysu objímá velkým obloukem hodinový číselník a v dolní části se rozvětvuje do prohnutých 4 noh. Schránka je bohatě dekorovaná aplikami tvořenými s ohněm zlaceného bronzu. Jeden bronzový odlitek je signovaný cizelérem.
Na vrcholu osnovy je bronzová plastika spodobňující zápasícího orla s hadem. Boky schránky jsou osazeny bronzovými aplikami s hlavami barokních putů. Schránka je zhotovena z dubového dřeva, je intarzovaná mosazí, perletí a různobarevnou rohovinou. Po bocích je částečně prosklená. O hodináři Leroyovi je známo, že úzce spolupracoval s malířem Turetem a možná právě díky tomu se podařilo vtisknout hodinám lehkost a zdání pohybu, k nímž přispěla barevnost vybraných materiálů, jež jsou ve vkusném kontrastu s blýskavými zlacenými bronzovými aplikami. Schránka je dekorovaná rozvolněným vegetativním motivem, kombinujícím černou, červenou, zelenou a modrou barvu. Honosnost schránky zdůrazňuje autentický hodinový konzolový podstavec, který je vyroben ze stejných materiálů jako hodinová schránka. Tyto astronomické hodiny byly zakoupeny z pozůstalosti Františka Oldřicha Kinského a pochází z paláce Daun-Kinsky ve Vídni. Původ hodin je mimo jiné doložen fotografií z interiéru paláce, na níž jsou k vidění tyto hodiny na krbové římse a také kniha s názvem Palais Daun-Kinsky, vydaná v roce 2001, ve které je fotografie těchto hodin reprodukována na straně 202. Publikaci s názvem European Clocks in the J. Paul Getty Museum z roku 1996 je na straně 186 uvedeno, že Julien Leroy vyráběl vysoce kvalitní a technicky složité astronomické hodiny. V knize La Dynastie de Leroy Horloge du Roi z roku 1987 je na straně 64 a 65 vyobrazen obdobný astronomický hodinový stroj, který vyrobil Julien Leroy. V porovnání se zde prezentovanými hodinami se jedná o funkčně velmi podobný stroj, který ovšem má mnohem méně propracované a dekorované smaltové číselníky. Ve zmiňované knize je také na straně 25 uvedeno, že Julien Leroy vyrobil do roku 1739 pouze troje astronomické hodiny. Tuto technicky a finančně velmi náročnou výrobu astronomických hodin schválila Julienu Leroyovi dokonce i francouzská královská akademie věd. Jedny ze tří zmiňovaných astronomických hodin byly vyrobeny pro zámožného ředitele pařížské observatoře Giovanniho Dominika Cassiniho. Tento slavný Ital pracoval 41 let jako astrolog a astronom pro francouzského krále Ludvíka XIV. Další astronomické hodiny byly vyrobeny pro francouzského ředitele Akademie věd, filozofa, matematika a přírodovědce Pierre-Louise Moroa de Maupertuis. Tento hodinový stroj je umístěn v Musée d'Histoire ve francouzském městě Saint-Malo. A další uvedené astronomické hodiny nechal vyrobit francouzský astronom Jacques Cassini, který se zabýval studiem komet, planet a jejich měsíců. Jacques Cassini byl syn Giovanniho Dominika Cassiniho, který se již ve svých 17 letech stal členem francouzské královské akademie věd a brzy poté členem The Royal Society of London. S velkou pravděpodobností výrobu zde prezentovaných hodin zadal věhlasný astronom Jacques Cassini a následně mohly být tyto hodiny darovány či dokonce i vyrobeny pro někoho ze šlechtického rodu Kinských. Právě Štěpán Vilém I., kníže Kinský z Vchynic a Tetova, byl v roce 1729 jmenován císařem Karlem VI., císařským vyslancem u dvora francouzského krále Ludvíka XV. A ve Francii navázal osobní styky s nejvyšší francouzskou aristokracií. Lze předpokládat, že díky jeho zásluze se následně tyto mimořádně vzácné hodiny dostaly až do vídeňského paláce Daun-Kinsky. Julien Leroy provozoval vlastní věhlasnou hodinářskou dílnu, která sídlila v Paříži v ulici Rue d'Arles. V této dílně sám vyráběl a dohlížel na výrobu hodin a kapesních hodinek.
Jeho pravou rukou a spolupracovníkem byl jeho syn, brilantní hodinář Pierre Leroy, který tuto dílnu následně po otci převzal. Dílna Juliena a Pierre Leroye měla rozsáhlou a velmi bohatou klientelu, včetně mnoha členů evropských šlechtických a královských rodin. Hodinové schránky do této dílny dodávali nejlepší výrobci, jako byli například André Charles Bull, Cafieris, Baltazar Lieto, Robert Osmond, Jean-Joseph de Saint-Germain nebo Antoine Foulet. Hodinové číselníky dílně často dodával Antoine Nicolas Martinier, Nicolas Julia a pravděpodobně i Eli Barbeza. Hodiny a hodinky z dílny Juliena a Pierre Leroye jsou zastoupeny v nejznámějších světových muzeích, zejména v Musée du Louvre, v Mezinárodním muzeu hodinářství v La Chaux-de-Fonds, v Gettyho muzeu v Kalifornii, v zámku ve Versailles, v Musée Jacquemart-André, v Musée Cognac-Jay, v Petit Palais v Paříži, ve Victoria and Albert muzeu v Londýně, v Buckinghamshire, v Rijksmuseu v Amsterdamu a mnoha dalších. Je třeba podotknout, že z hlediska dosud známé hodinářské práce z dílny Juliena a Pierre Leroye jde o objev, který značně obohacuje celkové poznání jejich díla, a lze konstatovat, že takovéto hodiny by mohly být ozdobou jakékoliv světové muzejní či soukromé sbírky.